Připrav si sarkofág. Dvojí únik. Amon Bofisi? Ne každý silný mnich mnižskou kutnu nosí. Neblábol, blbče. Počkej, já neměl kouzelný nápoj. Papír balí kámen. Určitě? 100%. Tak fajn. 老子叫你知道我們羅馬功夫的厲害。你點解突然開始講國語？唔好以為邊人唔識聽，我唔係傻佬。來吧。Káču, ne! Yeah! Bum, ča, ča, dupam, dum, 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 dupam, dum, dum. Já jsem Amon Bofis, rypa v prachu numero bis. Bum, bum. Chyť mě, jestli můžeš. Hop, hop. Jak teď asi vstaneš? Takhle. Amon Bofisi, ty rvačky jsou směšné. Spojíme síly a dokončeme stavbu společně. Lev nikdy nespojí své síly se štěnicí. Cože? Lev, jako lev. Nikdy nespojí své síly se štěnicí. Já jsem slyšel něco jako červ nebojuje s tasemnicí. Myslel jsem, že žvaníš z cesty. Ne, nežvaním. Dolů v tom zetí! Pust mě! Jak jsem to říkal předtím, to já byl ten lev. Jo, tak to mi došlo. Co se děje? Lev nikdy nespojí své síly se štěnicí. Tak kdo pak je teď lev? Řekni mi to z profilu, silný muž.